Nebudu dělat žádný krok, jsme domluveni. Ano, rozumíme se. Rozumíme se. Jo, jsem tady. Kdyby vám cokoliv vadilo, tak se domluvíme, jo? Není problém. Tady vám hořilo, nebo co se tady stalo? Je tady hořilo. A vy u sebe máte telefon? Že bych s váma mluvila přes ten telefon, ale u sebe asi nemáte, ne? Rozumím. Tak nechcete jí tady se posadit na tu postel, nebo blíž ke mně, aby jsme si líp rozuměli? Já vám rozumím, já nedělám žádný kroky. DPS 716, prosím tě, požár tady teďka v tuhle chvíli není. Každopádně ten muž, který ten byt zapálil, stojí na balkóně, chce skočit dolů, vyhrožuje, že skočí dolů, kolegyně s ním teďka komunikuje, potřebujeme na místo nejlépe nějakého vyjednavače nebo někoho, ten člověk opravdu to myslí vážně, stojí na balkóně a říká, že skočí dolů, pokud se přiblížíme do bytu. Prosím tě, jinak ještě informace, co vím, tak ze strany hasičů, snad jsou zavolání kluci z madrací dole. Takže no. Můžeme se takhle říct, na nás se jich tam musí podívat lékař, aby řekl, že je všechno v pořádku. Nejdu žádnému lékaři, nechci. Poslouchejte, teďka to bohužel není na výběr.